se, že včera nebylo to video. Měla jsem úkoly, nevěděla jsem, měla jsem úkoly hodně, takže musela jsem se učit ještě a proto nebylo to video. Měla jsem hodně povinností doma, takže proto to video nebylo, takže jdem na ten příběh. Ach jo, musím rychle. Všichni spí, jedině já nejsem vyspaný, protože ještě nespím. Ježiši, kolik je? Ne? Cože je 8? Ježiši, mám na té operaci být. Musíme být. Uklidím postel. Vezmu si brýle. Je to mám. Rychle. Tak něco. Něco uklidit. No jako 5 hodin to je. Jo, tohle můžu odnést. Nevím, proč tady je. Tady? Ne, počkat. Aha, kam to dám? Počkat, nechám otevřenou oči. Si. Tady tu. Musíme je rychle zbudit. Jinak tam přijde pozdě a ta operace pro ní nebude, protože bude až zase někdy jindy. Já nevím, kdy to bude. Můžu to zase někdy změnit. Můžu to zase změnit. Musíme rychle zbudit. Tady nechám. Ty malé, ty dva. Lili, stavej. Co to je? Ještě jdu Toníka zbudit, takže hned se obleč a klidně se obleč a pak jdu vaši ségru zbudit, takže rychle se to oblečte. Toníku, stávej. Co se děje? Převlečte se a i tak jo? Rychle, brýle. A obleč se a pak jdeme s tou vaší, s Jessicou do té nemocnice, do tu operaci, do té nemocnice. Pak, a můžete být u mamky. Jo, mamky, jo, chceme. No tak se rychle oblečte a já jdu pro vaši dceru. No, pro vaši dceru, pro ségru vaši. Tak, brácho, uklidni, jak se uklidí postel. Jo, uklidím. Nemusíš mi to ségra říkat. Tak, uklidil jsem si to. A ježíte mnou. Brácho, dneska tam je velká zima, takže nesmím bez. A to si vezmeš ty. Asi tohle.
Tak já to taky vezmu. Já tam mám jinou barvičku. No tak ty brácho máš jinou barvu. Taha. Já to nechci. Kolečko nechci. Já chci čepičku. Ještě udělám si to, dám si tohle. Co ti vezmu? Nebo na chvilku mám na mobilu. No jo. Rychle. Tam se maluješ, to bude trvat. Hej, stávej, co je, co? Kde co? No máš stávat, rychle. Jo, klidně. Jo, budu stávat. Rychle se obleč, nachystej si věci, protože budeš tam spát jeden den. A zítra jdeš do školy, takže nemocnice. Co? No já jsem nadala do té školy, že včera, nebo řekneš paní učitelce, že se omlouvá, že jsem byla na operaci, že jsi třeba zlomila ruku a že jsi musela být v nemocnici, proto si přišla později. To si řekni. Jo, to řeknu teďko. A to si mám říct? Jo, klidně, ale můžeš si něco. Nevím. Tak jo. No to jsem hotová. Teďko ještě se namalu. Ježiš, ach jo. Vy holky. To mě holky. Tak já nechám. Holky si musím malovat. Já si půjdu dolů. Už to je. Už jsem. Teďka si namaluju. Nechci brýle. No to si můžu. Já nevím, tak si rozsvítím na to, aby jsem na to viděla. Hotovo. Vyměním si štěteček. A zase tenhle tohle mas. Hotovo. A rozestřím si to. To asi všechno. Ještě tady to. Tak na obličej. Hej, ještě tu děláme řeben, nevím. Tu je řeben. Čekaj, tohle na oči. To je na oči. Na obličej. Na nechty, jo, nevím, musím. Tohle, možná jsem už to měla, to nevadí. Tak si to celý rozmažu. A jsem hotová, zasypu se ještě. Rychle. Vezmu si ještě brýle, čepičku. Čelenku nemusím, to jim na malování tu čelenku. A já jsem hotová. Brácho, ty už seš? Co tu tě? Brácho, máme jít. Omlouvám se. Až jo. Tátka říkal, že nemáme mít na tom mobilu. Že už máme odpoledne. A to ty, co můžeš rozhodovat? Víš, co to je? To se hádej. To možný? Co se tu hádáte?
Už se nikdy nehádejte. Tak jo. Už se nikdy nemám hádat. Varuju. Jak dostanete na oba dva na zadek. No vidíš, že to tačka takhle. Ty jsi to neříkal. Ale už mě nech na pokoji. Nenechám. Necháš, ne. Tatka přijde a dostanu oba dva na zadek. To mi nedej. Mě to nezajímá. Jo a já vezmu sekře tohle a tohle. Tohle? No bys to taťkou ještě půjdu ven. Co jsem dělám? Otev, sekra! Ne, neotevřu. Okamžitě otevř. Tačko, nevypouchla. Co, chceš dostat na zadek? Nebudete mít společný pokoj, protože tohle není loni. Chcete mít segru. A ani se nebudete chovat, takhle se budete chovat segře, před segrou. Budete mít nějakou... Budete mít sestřičku. Mějte rádi... Buďte rádi, že máte někoho, protože segra nemůže si s vámi hrát. Protože je velká. Ona už je velká, chápete? Už se někdo někdy hádá. Já... Tady kde zase? Rychle. Tohle. Teďka mě zabije tohle. Šasus. Já to radši si vezmu celý, protože tohle asi nebudu brát. Radši to si vezmu celý a jsem v klidu. Já si zase vezmu takhle. Počkat. Já vezmu tady tu deku. No já se to asi nemůžu dát tady takhle. Si tohle hřeben. Tohle je tady to. A ještě štěteček. Sekra mi zase... Nemám ráda ségu, protože ona mi bere štětečky. Takže se tak mám co dělat. Fén si nebudu brát. To nechám tady. To je fakt ráda ségu, bere věci. Takže si vezmu od segry štěteček. A mi to prostě nebude zajímat, že nemá nebo nemá. Co si ještě vezmu. Já ten... Ježiši, to se tam nevede? Co napnu? Jo, já nemám mobil. Jde, mám mobil. Ne, já nemám mobil. Já mám mobil. Teďko já nemám mobil. Ježiši, Kriste, kolik co bereš? Nech to, Ježiši, nech tu půlku tady. Nejdeš nikam na výlet, Ježiši. Teďko si říkám, nejdeš někam na výlet. Stačí to jedno. Vyberu
tady to jenom. A oblečení a nepotřebuješ tolik. Nech něco doma. Ne, nechám. Ani se nemůže zavřít pokoj, nebo co? Můžete si zavřít pokoj, oba dva. Ježiši, máte... Proč tu máte rožnuto? Ach jo, mě nemůže... Máš možná zasnuto tam. Co je pořád? Teďko, odkud máte šimpomobil? Jde můj? Toníku? No. Proč její mobil u tebe leží? Toníko, to nesmíš, je to můj majetek, takže nesmíš to brát. Jak to... Hele, už naposled to je. Ona pak tam hledá ten mobil a pak jí máš ty. To nikdy neudělá. Doufám. Jdem za mamkou a tady uděláš nějakou cenu. Víte co? Já s vámi asi nepůjdu ven, protože vy tady fakt zalobíte. Jo. Pojďte, nebudeme až snídat, takže snídáme se u mamky. Tak jo. V nemocnici. A už jsme tady, tak pojď. No, tak jo. Já jdu jim odnes k té mamce. Tak on mi dal jídlo? Prosím, mi dal jídlo. Já? Když jsme... Hele, já jsem se snažil. Tak rychle. Tak stíhal. To běž. Když se jídlo ještě nepotřebuje. A my tam být 10. Dobrý den. Máme jít tu na tu operaci. Jo, ale já nejsem ten doktor. Aha, já jsem vaší manželky, Helko. Já jsem váš vlastní doktor. Dobře, láska.
tady a říkáme ťuk ťuk. Je ten doktorka. Necháme tuto. Tady. Ale vy nejste doktorka. No. Já jsem zapomněla vám říct, že paní doktorka už že dneska tady nepracuje. Jaha. Tak. Tak, co se to moje dcera má operaci. Jo, tady paní doktorka si to napsala. Tak, napsáno, takže takže si vaši dceru vezmu a pokoj má opravdu. Jo, vím. Paní doktorka mi to říkala. Jo, mě to už říká taky. Dám ti vlíček, tady si to opravičku. To nepotřebuji vlíček, paní doktorka. Počkej, vezmu paní vezmu. Co? Jste můj ženy. Když neřešte to, máme to dost. Má to ještě jeden. Dobře. Tak, pojď. Máš asi tady pokoj? Ne, tady nemám pokoj, já mám tu operaci. Ale mám jo, ježiši, jsme ještě dostat do Ty jste říkala, že lepší to opatrat. Já asi někdo. Jo, jste to? Jo, jste říkal, paní doktorko, co ty děláš? Co tu děláte? Co tu děláš? Jo, musí se na doktor. To ani není doktor, to je tak doktor pro maminky, které jsou těhotné. Když tak... jo, tak věci si můžeš tady dát. Děkuji. Kam? Tady. Dobře. Můžeš se klidně převést. To je dobré. Dobře. Co je? Halo, telefony. No tak to nechám. Přeleču se asi do tohohle a oblečení se asi tady. Paní to nechci, to od nějaký pacientky, která u nás ale paní doktor to neznamená, to bylo vůbec. Co to je? Jo. A můžu tu mít rádio? Jo, klidně můžeš tu mít rádio. A ty berle ty vezmu, protože to je od tyhle pacientky, od vedlejší pacientky, ježiš, já jsem to poplatila. Jo, děkuju. Ty máš tady to? Na skle. Na skle. Danu.
zase nám tu paní, takže na to bude ještě zítra, takže dneska má práci, jo dobře. Já jí prostě musím to říct. Vada do toho musí můžete být tam. Tak asi tak. Letičko staví. O 2 hodiny později. Už bude čas na tu operaci, takže mám jít zbudit. Jo, mám jít zbudit. Jo. Ale stavej, ta operace. Co teďko? Musím být ta operace. Jo, konečně. Chci s tím. Chceš tu písničku? Jo, můžu se při rádio, tak. Teďko řekněte, co pokládám. Můžete vypnout to rádio, co to Jo. Už to vypnu. Tačko. Čas na tu operaci, takže tě vezmu. Pojď, já tě vezmu. Pojď tady se dobře. Teďka tě odvezu, protože tu operaci. Ano, tačka přijít? Jo, tačka bude tam čekat. Jo, dobře, tak jdeme. Pane, ano, máte jít k zákni. Máte být u té operace, dobře. Teď zůstalo další. No, ještě. Tak jdeme na tu operaci. Jdi to hraješ. Mám to být, jo, prostě buďte tady. Hele, co? Musíme se obrat. Dobře.
Víc taky potřebuje, ano. Takový časy. Hele, teďka tě uspíme, takže můžeš se lehnout. Dobře. Dáme ti tohle pak. Dobře. Dáme ti tohle. A tohle ti musím dát, protože to nesmíš. A budeš spát. Dobře. Dobře, už jsme to uspali. Už, takže začneme na tu stůl. Rychle. To zatím. Takže dejte mi nůžky, dobře? Tady, dobře, tohle tak to máte. Takže já mám na to operaci. Takže důležitý, že to teda. Je v pořádku, ano, je v pořádku. Přesně. Potkání odvezeme do pokoje, na ten pokoj a pak můžete ji navštívit a zítra můžete si ji vzít. Dobře, tak máte to, ano. Ještě vypouš. Tady můžeme vzít.
to asi už bude konec. Takže čauky.